zastavě nový lepší svět. Za věrnost, věrnost, láska za lásku, není v mých řekách tolik oblásku, kolik slov díku Otčina zpívá. Každé slovo přísahou vždy nebesmír a spísni bratři slověcí zpívá. Za věrnost, věrnost, láska za lásku, podle podle kvědy a jedný bez pír a mír. Dubňany, rodná obec Ludvíka Podeště. Do těchto míst by se byl jistě letos vrátil, aby oslavil v kruhu svých nejbližších své 50. narozeniny. Nedožil se jich. A my se sem vracíme se vzpomínkou a především s hudbou skladatele, který stál před 20 lety u zrodu nového socialistického umění, umění hovořícího řečí prostou a pravdivou. Dnes, kdy procházíme Podešťovým dílem a znovu posloucháme jeho písně, sbory, kantáty, klavírní koncerty a další symfonické skladby, kdy znovu obdivujeme jeho díla hudebně dramatická, jeho sugestivní hudbu k filmům, neboť napsal v krátké době velký počet skladeb tento všestranně nadaný a i vzdělaný skladatel, uvědomujeme si, že Podešť nalezl více, než mohl sám předpokládat. To, co u mnohého bylo jen počátečním rozběhem či úsilím o něco nového, je u Podeště již definitivním uměleckým činem. No tak, když bych vám pověděla Ludinkovi začátky, on byl takový malý, hezký kluk, hodný. No a když mu bylo asi 6 let, tak jsem si ho vzala k pianu a učila jsem ho prtičkami brnkat na pianu, ale nemyslela jsem si, že by snad nějak, ačkoliv rád zpíval. No a pak, ale když už chodil asi do druhé třídy, tak jsme mu vzali učitelku, a která ho chodila dvakrát nebo třikrát za týden učit hrát, jenomže měl pořád ještě slabě, ty ručičky nemohl to obsáhnout. No a potom, jak už, on nastoupil do školy velice brzy, poněvadž mu nebylo ještě ani 6 let, tak když potom už byl ze 4. třídy výjitý, tak byl přihlášený do gymnázia a oni ho přijali, ani ne 10letého. No a jak byl už potom, chodil do gymnázia, tak chodil k paní řidici Gabince Fialovi hrát. No a potom už, jak byl asi 2 roky v Kyjově na gymnáziu, tak začal chodit k té paní profesorce. Nemůžu si teď vzpomnět, jak ona se jmenovala vlastně. No tak, ty už potom říkali, že jak si má nadání, že ho bude vždycky hudba bavit. A manžel byl taky, jak ze Slovácka rád zpíval, a to popřál mu muziky, všecko, jenom když on mluvil o tom, že by chtěl studovat konzervatoř, tak říkal, když to ne, to ne, to musíš si udělat něco pořádného a přitom si můžeš pěstit svoji muziku taky. No a když potom ale lidi maturoval, tak právě byly vysoké školy zavřitý, on nemohl jít. No tak chodil, byl nasazený, byl 21. ročník, byl nasazený v tom Zlíně.
a přitom si v Dubňanech udělal takový svých pár kamarádů a říkali si Veselá sedma. No a tyma hráli a zpívali a skutečně hrávali velmi hezky, když byly letní večery a byly okna otevřité, těch lidi se dávali pod okny, poslouchávali je rádi. No a pak se přece jenom dostal, po, jak se všechno ukončilo okupaci a začali zase vysoké školy, tak manžel říkal, no, tak půjdeš na vysokou školu, no tak šel na vysokou školu a že bude studovat jako filozofii. Ale to nám neřekl, že chce taky studovat přitom konzervatoř. Až potom už asi dva měsíce na konzervatoři studoval, tak teprve se nám přiznal, že studuje taky na konzervatoři. No to už přitom on velice tedy hrával i v divadle, účinkoval při divadlech, protože já jsem taky tedy hodně zpívala. Tak jsme třeba zpívali spolu, hrávali a doma. No u nás bývalo veselo, moc veselo. Manžel mě rád muziku, mě rád zpěv a on taky lidi. A tak to s ním rostlo. No potom, pak se dostal, pravda jak vystudoval, no tak byl zaměstnaný v rozhlase. No a tam se potom seznámil taky se svojí ženou Libuškou. No a pak z rozhlasu přišel do toho uměleckého souboru a tak se přestěhovali potom do Prahy. No a v Praze, to už jistě taky víte, co měli, tady už hodně vystoupení, byli taky v Sovětském svazu. Tak jsem k němu jezdívala z Moravy na návštěvu a když jsem právě, když potom manžel těžce onemocněla, on přijel za mnou a byl tam se mnou celý týden po smrti manželovi a velice byl smutný a taky a tak jsme chodili spolu na hřbitov a tak potom odjel do Prahy. Já jsem potom k němu přijela na návštěvu a on mi jedenkrát říká, tak víš, teď si sedni a já ti něco zahraji. A zahrál mi, zhudevnili ty písně Seifertovy některý a hrál a já plakala a on potom začal taky plakat. Venku už se stmívá, maminka si zpívá na vlékají cenit. Snad se jí chce spát, musí spravovat, musí šít. Když nit provlékala běhelouška malá, vydral se jí vzdech. A pak dívala se oknem na terase po šedivých zdech. Dítě to se neptá, co to jehle šeptá, překusujíc nit. Nitka vedle nitky, před očima mžitky, musí večer šít. Pousmála, trochu narovnala záda na židli. Na co vzpomněla si, na kuřátka asi skrytá pod křídly. Stmívá, maminka si zpívá, hýbaj děti spát. Kdyby ouško jehli, již drží prst křehlí.
Matku, zavřeš víčka, vyskočíš si na koníčka a koníček spí. Na louce je plno květin, pojedeš s ním do Kopretin, Kopretinky spí. Pojedeš s ním černé skále, po silnici v Maštale, černá skála spí. Iskry prší od podkůvek, pojedeš s ním do Přišlo jaro, na Pešuňku rozkvetli stromy, jarním slunku. Maminka tichá, jako pěna, koknuje v pláči odvrácená. Proč pláčeš? Co máš za bolest? Řekni mi, čeho je ti líto? Co chvíli vločky se na sklo přilepily. U okna bylo málo světla, maminka tiše něco pletla a měla slzy na oči. Proč pláčeš? Čeho je ti líto? Thank you.
zatracení. Však ti to co je pro mě Ludvík Podešť? Zdá se mi, že je to pro mě první profesionál, s kterým jsem se setkal. Bylo to ještě v letech, kdy jsme byli ve Svazu mládeže. Psali jsme svazácké písničky. A on už byl redaktor rozhlasu, vzdělaný hudebník, člověk, který ví, oč jde. A já jako takový svazáček, klučina, domníval jsem se, že když diriguju 30 klukům a holkám, takže mám moře po kolena, jsem k němu jednou přišel, že bychom rádi zpívali v rozhlase. A on říká, a co byste zpívali? Já jsem mu řekl, několik těch obligátních písní. On povídal, to nic není, vy musíte zpívat něco svého. A já, abych nezůstal pozadu, tak jsem říkal, to nám musíte něco složit. A on říká, já složím, když vy napíšete. A já jsem vzal noviny a na okraji jsem napsal 4 verší. A tak jsem mu to strčil. A on vzal ty noviny a k tomu 4 verší napsal noty. Mně to trvalo asi 2 minuty a jemu 1:30. A řekl, a k tomu ještě musí být tenhle refrén. Zahrál mi ho a ten refrén jsem psal snad asi 8 dní. Vznikla z toho písnička, šel František kolem zahrádky. Všichni nám za ní spílali. No, ale potom se ukázalo, že vlastně si každý chce zpívat. A já jsem se domníval, že ze mě je rázem textař. Až po letech jsem pochopil, že ze mě nikdy textař nebude. Ale po letech jsem taky pochopil, jaký je Ludvík Podešť veliký muzikant. Představit život bez tebe, bez tebe, bez tebe. Představit život bez tebe. Když ráno frézu roztočil svou dlouhou krasavici, šťastně se na ní zazubil a měl jí hned co říci. Víš, to je nějak tím, že si už vůbec neumíš, že si vůbec neumíš představit život bez tebe, bez tebe, bez tebe, představit život bez tebe. Jak zpívali si v rytmu zas, nože se zablištili, a oba byli sami čas, to, že tak navědili. Víš, to je nějak tím, že si už vůbec neumíš, že si vůbec neumíš představit život bez vás obou, vás obou, vás obou, představit život bez vás obou, bez vás obou. Zpívá
skutečný umělecký talent nebývá jednostranný. Po Dešťův zájem o všechny polohy hudebního vyjádření je toho dokladem. Avšak Po Dešť nezůstal jen skladatelem, praktickým hudebníkem nebo muzikologem. Byl i básníkem. A i když tato část jeho intimní tvorby zůstala veřejnosti utajena, připomeňme si Po Dešťovu literární tvůrčí činnost aspoň dvěma básněmi z mládí. Utíká maličká po břehu, zpěvavý skřivánek z jara, počítá grešličky sněhu, růžová pára voní jak první máj, cinká jak zelené šátky trav, líná jak hranostaj, pyšná jak páv, nová jak kuropění za naší zahradou, topoli bousiska změní. Ostatně takovou parádou vřízká i trumpeta. Ach, ta už nehrála dlouho, v Petr Klíč zakleta. Odkud a kam, pano touho? Barevný věštec je jabloň, prorok, že přichází podzim. Kde který oblačný povětroň odkrývá podobu s listím, s babičkou růžencem kancionály, konečně s malířem jenčký ve paletou, už dlouho štětce se pochuti nesmály, trápeny odvetou. Usnuli šedivé s okraji zlověstně chtivými na nebi, po kterém házíme špatnými rýmy. Kde pak jsou stopy po mládí? Pijeme opilost z číší, které nás nakonec zradí v otřelém nachovém plyši. Když prstýnek mám na dlani, obořím k němu v ústraní, na stole svíčka hoří. Pověs mi, perlo samotná, v kterém si byla moři. Však ve věnečku zhaslých rout těžko si může vzpomenout. A proč by vyprávěla prstínku, kdo tě daroval na ruku, jež se chvěla. A byl možná den májový, či pršelo čak gotový, a tatínka stál mění. A šli tu ruku s prstínkem, měl asi na rameni. Což mohu věci našeptat, už spí. A může prsten spát. Je kýjok vlásek, už by se byl přetrhl na ruce plné vrásek. A dal jsem jej zas naspátky až na dno spodní přihrádky, do skřínky s kouskem vaty. Spí růžičko má koňava, spí,
20 let, které uplynuly od doby vzniku skladeb, jsou již dostatečným sítem času, abychom mohli posoudit, zda Podešťovo dílo jim prošlo úspěšně a má-li nám ještě co říci i dnes. Podešť své skladby komponoval veden jedinou myšlenkou. Komponovat hudbu skutečně sdělnou. A čas dává především za pravdu Podešťově charakteru. U jeho písní nemůžeme hudbu libovolně oddělit od textové složky. Obojí nerozlučně splývá. Bez myšlenek, jimiž byl Podešť veden, by tedy jeho písně nebyly nikdy tak přesvědčivé, jak jsou. Stali se součástí našeho všedního dne. A proto je řeč jeho hudby právě dnes nejvíc aktuální.